Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kristián Šebek. Kristián Šebek vystupuje s písničkama Karla Gotta a zpívá jako Karel Gott. Děkuji. Teda jako tak vás mám uvést, ne? Taky nám na konci tady zaspíváte, že jo? Ano, ano. Rád. No, co jste to přines? Já se mám... On jenom kasíruje. Já jsem kdysi ten pořad dělal kvůli řečem, ale to se změnilo. Co tu máme? No, tak tohle. To jsou prachy? To jsou s dovolením vstupenky na náš koncert v Praze, v Lucerně. Aha, tak děkuju mockrát. Děkuju mockrát. A tady to, co pak to máme? To je voodoo panenka. To je černá magie, ne? Ono, jak se to vezme? My když totiž nám volali od vás ze show Jana Krause, tak my jsme zrovna byli v New Orleans v Americe a já jsem si říkal, že vám musím něco přivést. Jako to vás napadla voodoo panenka? Původně ne, ale já když jsem tak chodil po New Orleans, tak ono je to tam takové proslulé všechno, ale ono je to i pozitivní tam. No tohle mám asi až na jaro, ne? Jste mi tady nechal cenovku a to nepropláci. Ne, to je návod. To je návod, aha. Jo, to bude nějaký svinstvíčko, ne? Ne, tam jsou dva špendlíčky. Jeden bílý, ten je pozitivní a černý, ten je negativní. Jo, ten jste mohl vyhodit rovnou. Jo, tady je černý, tady je bílý. Přesně tak. Tak to je návod. Tak vám děkuju moc krát. To jste laskav. No, takhle ty to si nechám. No, jaro. Tak, a teď mě řekněte, jak jste... Vlastně, že jste chtěl zpívat jako Karel Gott, no to chce kdekdo, ale že jste schopný tak zpívat, když teda děláte i koncerty a provozujete to vlastně už nějakou dobu, že jo? Je to tak už. Jak dlouho? No, zpívám od 6 let. No ne, to já zpívám taky od 6 let. Ale většinou mě za to mlátili, takže zpívám někdo samotně. Ne, ale myslím, jak dlouho děláte ty koncerty toho Karla Gotta nebo jeho repertoáru, že to zpíváte? Tak mě k tomu vlastně dovedli diváci, protože u nás doma se vždycky poslouchala starší hudba, Václav Neckář, Frank Sinatra. No to chápu, no tak jste měl rodiče, že jo? A postupně jsem se odvážil někde poprvé zaspívat něco z jeho repertoáru. Aha. A diváci mě potom dovedli k tomu, že by to rádi slyšeli víc ode mě, jo. Tak jsem je začal zpívat. No tak ona, vaše maminka i tatínek taky zpívají, ne? Přesně tak, ta taková... muzikálový herec, máma zpěvačka. No jo, no tak to já ne, já, tam jsou všichni hluchý u nás. Já to chtěl prorazit a se nepovedlo. Ne, takže vy jste se k tomu dostal, takže jste viděl, že to má úspěch. A dneska máte vlastně repertoár, že zpíváte gotové písničky? Je to tak, máme... Celý koncert? Projekt, ano, s 15 členým orchestrem. S 15 jako... Se vší parádou teda? Ano, smyčcový kvartet, dechová sekce. A to je obdivuhodný. No já jsem si říkal, že když už jsme si k něčemu takovému troufli, takže si to zaslouží, aby to bylo... To máte pravdu, ale je to neobvyklý, protože to je nákladný, což se pak musí projevit na vstupným a je to bitva o diváka potom. Je to... V dnešní době, kdy většinou se jezdí ve čtyřech, ve dvou ty kapely, tak jsme neobvyklí. I když vystupujeme venku, tak s tím nepočítají tak často. No, je to tím dražší, že jo? A je to taky ještě nápor, že musí přijít dost diváků, aby se to nějak pokrylo a takový. Tak je to o to větší nervák, ale je to tak. Z toho hlediska záměru vás to ctí, že to děláte se vší parádou. A kolik těch písniček tam zpíváte, Karla Gotta? Tak v tuhle chvíli... Teď jich je asi 25 a ten koncert má skoro 3 hodiny. To nedělejte 3 hodiny. To není dobře. No, já vím, proč to děláte. Vy chcete ty lidi uspokojit, že jim fakt dáte hodně. To spíš ono není úplně jednoduché ten jeho repertoár obsáhnout v krátké době.
No, vy nemusíte zpívat všechno. Tak dvě hodiny, když bude trvat ten koncert, tak je to až. Tak uvidíme. No, protože ty tři, to už je hodně. Je to náročné. Uh-huh. A i pro diváka pak už. Zatím si nestěžovali. No to bylo, jako že by za váma přišli a řekli, zkrať to. Občas mi říkají, že moc mluvím. Jo, takhle, vy tam máte 3 hodiny z vaší průvodní jako nějakou... Ano, tak to jestli 2 hodiny, 10 mluvíte, tak potom... A 6 písní k tomu. No a co tam říkáte? Tak nějak ovšem, já kromě těch příběhů, těch písní mluvím vlastně tak nějak o tom, co mě k tomu dovedlo. Aha, a tak. Jak to vzniklo. Jak to vzniklo a tak, tak. No a vy nám tady zaspíváte, co za písničku potom, až spolu mluvíme. Trezor. To byla píseň mýho dětství. Tu jsem zpíval furt, ze zdi na mě tupě zírá pod no a všichni zvali, drž hubu. Já jsem chtěl nabídnout, jestli byste si ji nezaspíval se mnou, třeba ne. Cože? Že jsem původně chtěl navrhnout, že byste si ji třeba zaspíval se mnou, jak jste začal. No, když chcete devastaci, tak vám předvedu, co z toho udělám. Ale jako tu vůli jsem měl a jela na hlavu. To je krásná písnička, no. To jsem miloval. Energii má, no. Akorát. Má energii. No, ale tak když dneska jezdíte s tímhle jako koncertně a k tomu ještě vystupujete někde? Teď v tuhle chvíli hlavně s tímhle projektem. Jo, takhle, ale vy jste předtím vystupoval s maminkou nebo... Přesně tak, maminka měla zájezdové divadlo, jak jsme vystupovali pro všechny věkové kategorie, od dětí přes dospělé, prostě všechno, takže to bylo velká škola. No, to je dobrá průprava. Je to tak po celé republice, člověk to hodně pozná. No tak jakmile se dáte na kumšt, teda ten druh, tak poznáte celou republiku. A to je ještě to dobrý znamení, nejhorší, když vás nikde nechtějí. Tak jste pořád doma. Je pravda, že maminka mi vždycky říkala, pro boha tě prosím, hlavně nikdy nebuď zpěvák. Říkala? No. Jo. Že zná tu branži a ono to zpívat, to je na tom to nejhezčí. Pak to má ty ostatní zákoutí a... Já vím, no já chtěl být jenom zpěvák, no. Aha, a tadyhle to se jmenuje Božský Karel, Kristián Šebek. Přesně tak, můj vzor Božský Karel. Tak. Můj vzor, aha. Tak. Jsme dneska spustili v předprodej na Lucernu. Na Lucernu? Pane, jo, no jsme, tak to je krásný. Jak teď brázdíme republikou a ještě nás spousta míst čeká, tak nás diváci prosili o tu Prahu a já jsem si říkal, kde jinde si ty písně zaslouží být než v té Lucerně. A kolik vy máte teda, vy říkáte, že máte takhle velkou kapelu, kolik jste to říkal lidí? 15členný orchestr. 15členný orchestr? Celkem nás jezdí i s technikou se všemi na ty akce přes 25. 25? Vokalistky máte? Přesně. Taky jo. Je to tak. I moje maminka mi tam zpívá. Jo. Je to tak. My si tak hostujeme v těch projektech. Aha, a to je krásný. Je to tak. A ono věc 25 lidma, to je jednak teda kuráž a jednak úspěch, že můžete. Jakože... Mám z toho velkou radost. Mě pořád ještě jsem takový, já tomu vždycky říkám, jak Alenka v říši divu, že mi to pořád ještě nedochází, že je to realita všechno. No, že to je krásný. Je to obdivuhodný, protože jako ten trend je, nebo od toho covidu, jako to hlavně moc nestojí a taky peníze a tak dále, tak tohle je takový úplnej opak toho. Je to tak. Byli jsme překvapeni, když jsme to spustili loni v září, že to ten ohlas zaznamenalo takhle pěkný. A vám je teď kolik let, prosím? Teď 24, v dubnu 25. V dubnu 25. Je to tak. No, obdivuhodný. No tak já se nemůžu dočkat toho trezoru teda. Děkuji vám. Tak nám ho dáte už? Už můžu? No, jo? Tak jo. Kristián Šebek. Na mě tupě zírá, po trezoru temná díra, poznám tedy bez neznází, že tam nepochybně něco schází, vezdi byl totiž po dědovi, velký trezor ocelový, mám tedy ztráty zdánlivě minimální, na to, že náhodně krávně vážně vedá mě, padl jsem za trofej. Na tou ztrátou jen hynu bázní, že kasařů lovek
za trofej.